Navrhovatel je zdravě naštvaný muž, otec dvou nezletilých dcer, které odpůrce manžel jeho bývalé ženy sprostě zneužil. Pro jeho chování navrhovatel jen těžko hledá slova. Odpůrce je pro něj stělesněním všeho zlého. Pevně věří, že soudce Alexandr vyhoví jeho žádosti a udělí odpůrci co nejpřísnější trest. Společně se svými dvěma dcerami pak snad konečně najdou trochu klidu a času, aby se z prožitých událostí všichni vzpamatovali. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci Jiřího Bureše proti Tiboru Brownovi ve věci pohlavního zneužití dle ustanovení paragrafu 187 odstavce 2 trestního zákona a náhrady škody dle ustanovení paragrafu 43 odstavce 3 trestního řádu číslo 141/1961 sbírky. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Nechci změnit vůbec nic, ani slovo, ani písmenko, ani čárku. Na všem trvám. Dobře, takže trváte. Trvám. Ano, děkuji, posaďte se. Navrhovatel Jiří Bureš je rozvedený otec dvou nezletilých dcer, Renaty a Pavly. Ty po rozvodu zůstaly u své matky, mimo jiné i proto, že se současnou přítelkyní navrhovatele nenašli společnou řeč. Dnes je ale Jiří Bureš sám na sebe naštvaný. Měl být důraznější a trvat na tom, že dcery budou u něj. Všem by jim bylo o mnoho lépe. No jo, je to blbý, s tou Pavlou obzvlášť. Ale snad za to můžou, je to všechno jejich chyba. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím ani co tam máte napsáno. No, co tam mám napsáno, to je moje věc, to nechte na mě. Děkuji, posaďte se. Tibor Brown je manžel bývalé ženy navrhovatele. Společně s ní vychovává její dvě dcery, Renátu a Pavlu. Po celou dobu spolu všichni vycházeli a na první pohled se zdálo, že je v rodině všechno v pořádku. Jenže, jak se ukázalo o pár měsíců později, bylo to jen zdání, které klamalo. Já doufám, že ten hajzl bude bručet. A víc se k tomu nechci vyjádřovat. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, navrhovatel se domáhá zásahu soudu potrestáním odpůrce s přiznáním náhrady škody. Manželství navrhovatele bylo rozvedeno v roce 2017, kdy zdejší soud svěřil obě nezletilé Renatu a Pavlu Burešové, narozené 24.3.2005, do péče matky. Navrhovatel od té doby řádně plní své povinnosti vůči oběma nezletilým, nikoli však matka, která většinu času vždy trávila v práci či mimo domov. Nezletilým se nikdy pořádně nevěnovala, po rozvodu se snažila najít sobě partnera a dívkám náhradního otce. Velmi rychle se seznámila s panem odpůrcem, uzavřela s ním manželství a následně odjela do lázní. Obě nezletilé zanechala v péči odpůrce. Navrhovatel navštívil své dcery dne 15.9.2018 a nalezl jednu z nezletilých ve velmi žalostném stavu. I hned ji odvezl do nemocnice, kde lékaři zjistili, že došlo k samovolnému potratu, přičemž dívka po dlouhém naléhání přiznala, že otcem dítěte je zde přítomný pan odpůrce. Navrhovatel nechtěl původně vše oznamovat policii, nakonec se ale rozhodl pro tuto žalobu. Požaduje trest za pohlavní zneužití obou nezletilých, dále žádá náhradu škody na zdraví své dcery ve výši 500 000 korun. Žalobu dokládá svědeckými výpověďmi a lékařskou zprávou. To je z naší strany vše. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Teď se prosím vyjádřete k návrhu vy sám osobně. Já vám řeknu jedno. Já jsem vytočený do běla. Já mám co dělat, aby jsem zůstal v klidu. Já, pane navrhovateli, vím, že pro vás celé dnešní jednání bude velice nepříjemné, ale hned v úvodu bych vás rád požádal, abyste laskavě krotil své emoce. Poprosím vás o rozvážné jednání. Ano, je to možné? Pane soudce, já vám bohužel nemůžu zajistit, že zůstanu v klidu, protože když jdem tady toho hajzla, tak se mi otvírá kudla v kapse. Jehova do jedno.
Ty buď ticho, ty šumíš. To vůbec ke mně dovoluješ. Postavte se, prosím. Opasně laskavě odpusťte tato slovíčka, která z vašich úst před chvílí vyšla. Vy jste u soudu. Ano, to vše jste si mohli vyříkat někde mimo soudní síň. Tady jste ještě u soudu. Vyříkáme. Ještě. Uklidněte se laskavě. Vy jste slovo zatím nedostal. Vás pouze varuji. Ještě jednou se bude něco podobného opakovat, udělím vám pořádkovou pokutu, posaďte se. To se samozřejmě týká i vás, pane navrhovateli, jste u soudu. Je vám to jasné? Ano. Dobře, takže vašim dcerám je nyní 13 let a po rozvodu žijí se svojí matkou, ano? Ano, já jsem je chtěl jít u sebe, ale dcery si moc nerozumějí s mojí novou partnerkou a chtěli zůstat s mámou. Já bych tobě nesvěřil ani psa, ty. Ty šmejde. Klid, odpovídejte mě, pane navrhovateli. Ten výslech vedu já, vy uklidněte a umravněte svého mandanta, paní doktorko, prosím. Vaše bývalá žena si krátce po rozvodu přivedla nového partnera, tedy v tomto případě, protože jsme u soudu, pana odpůrce, kterého velmi záhy pojala za manžela. Jak s ním vycházeli vaše dcery? Vycházeli s tím šmejdem až moc dobře. Až moc. Jejich vztah bohužel překročil únosnou, tedy společensky únosnou a přijatelnou hranici, ano? Bohužel, holky s ním skončily v posteli. Skončili s ním v posteli, tak to znamená, že obě dvě měly... Nebyl můj nápad. Klid, prosím. Obě dvě měly pohlavní styk s panem odpůrcem. Obě moje holčičky měly styk s tímhletím prasetem a Pavla dokonce s ním otěhotněla. To byl její nápad, ne můj. No určitě, to malá holka, jasně malá holka si vzpomene, já chci otěhotnět s tebou, s takovým prasákem, viď? Se pojď asi... na sebe, prosím tě, buď ticho. Za hovna. Klid, prosím, klid. Pane odpůrce, postavte se. Sticha budete především vy. Vám jsem zatím nepoložil jedinou otázku. A naposledy vás varuji. Příště vám udělím pořádkovou pokutu, posaďte se. Pane navrhovateli, vy se pokud možno snažte také ovládat. Já chápu vaši situaci, ale jste opravdu u soudu. A teď mi odpovězte na otázku, co se s vaší dcerou stalo. No, když zjistili, že Pavla v jiném stavu, tak on z ní to dítě prostě vymlátil. To prostě není... To není normální, ne? Jemu... On ale umřela. Prostě... Jemu to bylo úplně jedno, on se nestaral, co s ní je. Nechali tam ležet. Lidi jako on by měli viset. Měli by je zahrbat někam hluboko pod zem a nechali tě tam schnít. Vůbec nemám slov pro něj. Můžete se otočit na mě a odpovídat mně. Já chápu opravdu vaše emoce, chápu vaši situaci, v které se nacházíte, ale opravdu znovu a znovu vám musím připomínat, že jste u soudu. Takže, jak na tom nyní po zdravotní a psychické stránce vaše dcera je? No, pokud jde o zdravotní stránku, tak už nikdy nebude moc mít děti. A pokud jde o tu psychickou stránku, tak já vlastně ani nevím. Ona s nikým nekomunikuje a se mnou už vůbec ne, protože jsem si dovolil žádat trest pro otce jejího dítěte, pro jejího miláčka. Dobře, mně to prozatím stačí, pane navrhovateli, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste prosím váš protinávrh. Děkuji. Vážený soude, největším proviněním mého mandanta bylo a je to, že se snažil o hezké a přátelské vztahy s dětmi, dcerami své manželky. Nechtěl jim nahrazovat otce, chtěl jim být kamarádem a přítelem. Rozhodně neměl v úmyslu a v plánu jim jakkoliv ublížit. Jeho milou a vstřícnou povahu si ale dívky vyložili po svém. Měli za to, že se mezi nimi rodí něco víc a obě k tomu tak přistupovali. Mému mandantovi se podbízeli, předváděli se před ním, a to v situacích, které jsou hodny, řekněme, spíše dospělých osob. Jsem si jistá, že vše ze svého chování může můj mandant ospravedlnit a můžeme to vysvětlit. Děkuji. Doprčič, co to belete? Děkuji. Co chcete ospravedlňovat? Co chcete vysvětlovat? Ten chlap drápal s malýma holkama, se 13 letýma dětma a jedný udělal dítě. To vám připadá normální? S kým kdo chtěl chrápat, ty hovada. Toho chlapa měli zahrabat do mraveniště. Dobře, takže se postavte, klid. Postavte se, pane navrhovateli.
Znovu vás upozorňuji na to, že jste u soudu. Já vás varuji a také vás varuji naposledy, ano? Paní doktorko. Pane soudce, já se za mého klienta omlouvám, nicméně pro něj je toto soudní jednání velmi náročné a velmi těžké, dokonce na dnešní pojednávání. Nechtěl ani přijít, protože se nedokáže podívat do očí člověku, který takto ublížil jeho dcerám, nicméně našel v sobě tu sílu a přišel, i když, jak říkám, aby ovládal své emoce, bude pro něj dneska velmi těžké. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Nyní se prosím vyjádřete k návrhu vy. Čemu bych se měl vyjadřovat? K podanému návrhu. K podanému návrhu se vyjádřím tak, že jsem vlastně moje žena odjela do lázní, zůstal jsem s holkama sám doma, tak jeden večer prostě jsme si udělali mejdan, no. Udělali jste si mejdan a co následovalo? Tak matka byla pryč, jo, tak jsem nechtěl holky nechat spát samotný v posteli, že jo, nebo v pokoji a tak jsem je vzal k sobě do postele, tak jsme spali všichni dohromady, že jo. Spali jste všichni dohromady. Vám to připadá, tak podle mého mínění, jako taková legrace, jako věc, která se dá lehce přejít. Vy si vlastně vůbec neuvědomujete celou vážnost a závažnost této situace. Pane. Tak pane soudce, tak víte co, jako možná jsem něco podělal prostě, jo, to si uvědomuji, ale víte co, legrace, legrace. Pane odpůrce, jak jste to nazval, že jste něco podělal? Vy jste obviněný z pohlavního zneužívání. Ale já jsem to po nich nechtěl. Oni u mě leželi a lísali se ke mně, tak co jsem měl dělat? Vy jste přivedl dokonce jednu z dcer do jiného stavu. Ale to byl jiný, její nápad, to nebyl můj nápad. Dobře, i kdyby to byl její nápad, těm dětem je 13 let. Já se vás znovu musím zeptat, jestli chápete vůbec, čeho jste se dopustil. Ano, chápu. Chápu. Dobře, to je vše? To je vše. Děkuji, zůstaňte prosím stát, paní právní zástupkyně. Navrhovatele, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Jistě mám. Prosím. Pane odpůrce, víte, co mě velmi zaráží? Ta vaše jistota a ten váš klid. Uvědomujete si, že se chováte tak, jako by se tato záležitost nebo to dnešní soudní jednání vás ani netýkalo? A mě se to týká, proč by se mi to netýkalo? Já si chci obhájit svoje. Jako všichni mi tady obvinují, že já jsem je znásilnil, jako kdybych po nich něco chtěl, ale oni to chtěli, oni se přede mnou slíkali. Aha. Oni se mezi takže sebou. Takže to vás má omluvit, že se 13leté dívky před vámi slíkali. Vy jste dokonce uvedl ve výslechu panu soudci, že se vám podbízeli, předváděli se, to jsem se tady poznamenala. Nicméně jste si vědom toho, že sex neboli pohlavní styk před 15. rokem věku je u nás trestný čin? Vy jste to snad nevěděl? Ano, chápu, ale tak oni se mě prostě vybízeli, že jo? Nabízeli se mě sami, že jo? Oni se vybízeli a vás to... Neudržel jsem emoce. Prosím? Že jsem neudržel emoce prostě, to nešlo. Já asi taky neudržím emoce, ty. Jo a co? Co si o sobě vůbec myslíš? Co si o sobě pane soudce, vidíte ty? To? Co mi se ke mně dovoluje? Nechte to na mě laskavě. Odpovídejte paní doktorce, ano? Pane odpůrce, uvědomujete si, že jedné z těch dívek šlo dokonce o život. Ona po pohlavním styku s vámi otěhotněla. Vy jste se zapříčinil taky o to, aby následně potratila. Ta dívka málem zemřela, to je vám úplně jedno? A tak jedno mi to není, ale víte co, to nebyl můj nápad, že ona chtěla po mně to dítě. Ona chtěla po vás dítě, pak viděl, ale dělat. Vy jste dospělá, zodpovědná osoba a vy si přeci nemůžete dovolit oplodnit 13letou dívku. Uvědomujete si ano, to, že jste jednala protizákonně? Vy jste vlastně jednala s vědomím, že už pácháte trestný čin. Nezlobte se na mě, ale to je neomluvitelné. Takže buď máte tak nízkou inteligenci, že jste si to neuvědomil, anebo jste to udělal s jasným záměrem. Víte, já jsem to neudělal s jasným záměrem. Já jsem chtěl vynahradit kamaráda. No jasně, jasně, o to stály holky, že jo? Kamarád. Oni potřebují kamaráda, že jo? No hlavně nepotřebují tebe, takovýho idiota. Pokračuj. Děkuji. Krátce tedy poté, co jste se tedy nastěhoval ke své manželce nyní, už tak vaše manželka odjela do lázní a nechala vás tedy s dcerami samotné doma, což bylo pro vás jakési volné pole působnosti a mohl se začít konečně páchat své činy. Je to ale tak? Tak někdo těm holkám se musel věnovat, že jo? A věnovat se tak, že jim připravíte večeři, že je nachystáte do školy, ale ne, že s nimi budete souložit.
Ano, tak ve škole taky jsem to moc jakoby se nenaučila, tak nějak jsem jim pomáhal prostě, no. A tak prostě jeden večer přišlo tohle, tak my si udělali medejda, no. Mejda. No, ono to nebylo jeden večer, vy jste ty dcery pravidelně navštěvoval v koupelně, pravidelně jste je mil, což si myslím, že 13-leté dcery zvládnou. A víte co, Renata, prostě... Sami spal jste s nimi v jedné posteli, což jste tady před chvíli sám panu soudci sdělil, že jste všichni hromadně spali v jedné posteli, až to tedy vyústilo k tomu, že jste s nimi měl pohlavní styk. Ano, ale já jsem prostě byl v kuchyni, dělal jsem si jídlo. Renata se koupala v koupelně a volala mě, jestli bych jí mohl podat šampon, že jo. Tak jsem šel, podal jsem jí šampon a ona říká, kam jdeš, odcházíš? Já bych ještě potřeboval umýt hlavu, tak jsem jí umyl hlavu, promasíroval. Jako co? Co každému tohleto vadí? Bylo by to v pořádku možná do té chvíle, když jste řekl, že jste jí umyl hlavu. Nevím, proč následovala masáž. Tomu tak teda jako nerozumím. Masáž hlavy, to je nějaký trestný čin? Vám to připadá myslím, normální tohleto? Pane soudce, je to normální? Vy tady nejste od toho, abyste nám pokládal otázky. Ano, odpovídejte pouze na otázky, paní. Tohle to fakt nechápu, jako. Jestli to chápete nebo nechápete, je mi úplně jedno. Odpovídejte pouze na otázky právní zástupkyně. Děkuji. Já si myslím, že ve vašem případě, když jste si vědom toho, že jste pedofil a vyžadujete soulož s mladými... Já to nevyžaduju, kde to máte napsaný, že jasně, já to vyžaduju? Jasně, to vyžadovali, oni potom strašně toužili. Ty buď ticho, nebo tam po tobě skočím, ty hovado. Tak pojď. Takže, v tuto chvíli vás přeruším, dovolíte, paní doktorko. Ano, já vám uděluji, a to jsem velmi mírný, pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun panu navrhovateli, opravdu nebudete u soudu vyhrožovat. A on mi tady taky napadá, vy to nevidíte? Nepokládejte mi otázky, já s vámi nehodlám diskutovat. Pokračujte. Děkuji, pane odpůrce, to, co jste prováděl s nezletilými dcerami mého mandanta, není nijak omluvitelné, není na tom nic logického, ať se nám tady snažíte vysvětlit, proč jste to vlastně udělal, a já na vás nemám další otázky, děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, pane soudce. Pane odpůrce, dejme tomu, že tedy z vaší strany došlo k určitému pochybení. Nicméně k těmto činům člověk bývá velmi často vyprovokován, stejně tak, jak tomu bylo tedy ve vašem případě. Já bych ráda uvedla na pravou míru věci, ze kterých vás tedy nařkla moje kolegyně, a to byla tedy návštěva koupelny. Můžete mi to prosím nějak přiblížit, jak se to odehrálo? Tak odehrál, co se stalo? Tak, já jsem si vlastně dělal jídlo a ona se šla prostě Renata vykoupat. A volala na mě, jestli bych přišel a podal jí šampon, že? Ano. Tak jsem prostě šel, že jo, tak přece neřeknu, hele, prostě nejdu. Tak jsem šel, podal jsem jí ten šampon a on říká, že jestli bych byl tak hodný a umyl jí hlavu, no, tak jsem jí umyl hlavu, že jo. Tak... Nechtěl jsem prostě dělat nějaký... Nic víc? Ne. Nic víc, dobře. Co to vaše společné spaní? Tak společné spaní, tak chtěl jsem jim prostě vynahradit, že ta máma nebyla doma, že jo, tak... Chtěl jsem prostě jim udělat příjemný večer, no. Udělali jsme si tam mejdán a nechtěl jsem, aby ty holky prostě na to myslely. Ta máma prostě není doma. Dobře. Jak fungovala vaše domácnost za nepřítomnosti tedy vaší manželky, když byla v lázních? Tak manželka, když byla v lázních, tak jako holky se snažily, vařily, praly, že jo, tak zase já jsem to chtěl vrátit, takže jsem prostě dělal příjemný večer, no. Takže jste měli, řekněme, takový volnější režim. Přesně tak. Pane odpůrce, jak se k vám chovaly dcery? Tak dcery se chovaly úplně v pohodě. Já jsem se snažil prostě nějak ze všem prostě vyhovět a chovali se slušně, akorát, že prostě Renato prostě se nabízela, no. Taková, že prostě furt chodila odhalená, že jo, a... Že dá se říct, že vás sváděli tedy. Sváděli, přesně tak. Můžete to prosím nějak více přiblížit? Tak tam šlo spíš o to, že... Prostě když jsme třeba byli doma sami, že jo, nebo takhle, tak oni prostě ke mně chodili a... sedali si na klín a furt, že chtěli hladit a tohle, tak... Prostě toho lituju, co jsem prostě udělal, no. Dobře. Pane soudce, já v tuto chvíli nemám více otázek na svého mandanta, ale ráda bych vám předala celou školní zprávu, o které jsme se tady dneska bavili. Dobře, prosím, přistupte. Děkuji. Prosím. Ne, děkuji. Nepotřebuji. Dobře, paní doktorko, takže nemáte už žádné otázky. Na svého mandanta ne, ale ráda bych pokračovala výslechem. Dobrá, můžete se posadit, pane navrhovateli, postavte se. Prosím. Pane navrhovateli, já předpokládám, že vás vaše bývalá manželka informovala o tom, že se chce znovu provdat. Ano, řekla mi to. Ano. A potkal jste se ještě před svatbou s mým klientem, jaký jste na něj měl názor? Abych pravdu řekl, tak nic moc, ale říkal jsem si, je to Simonin život, ať si dělá, co chce.
Vážený soude, já nemám více otázek na pana navrhovatele. Já bych jenom ráda podotkla, že několikrát mým mandantem bylo zmíněno, že se mu dívky podbízely, že se předváděly, že před ním chodili velmi odhalené, chovali se jako, řekněme, dospělé ženy a ne jako 13-leté dívky. Přeci jen buďme k sobě upřímní, doba bohužel velmi v tomto směru pokročila a 13-letá dívka mnohdy bohužel vypadá jako dospělá žena. Nechci tím omlouvat chování mého klienta, ale bohužel i takové věci se mohou stát. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Prosím. Pane navrhovateli, jak dlouho pan odpůrce vaše dcery zneužíval? Kdy a jak to celé začalo? No, pokud vím, tak to začalo právě tou dobou, když Simona odjala do těch lázní. Ano. Zůstal s nima sám doma a Renata, dcera. Ano. No a rána se předvádí, no to víte, v pubertě, že jo? To je taková prostě. Takže podle toho, co jsem se dozvěděl, jak si byli celkem blízko tady s odpůrcem. A no, druhá to cena to prostě nesla nelíbě, no. Žádlila, takže jenže on je pravý opak a stáhla se do sebe, no. Jenže on to vzal jako výzvu a začal jí utěšovat. Skončilo to tak, že spolu byli v posteli. No, že ono se to bohužel celé neobešlo bez následků. No. Vaše dcera bohužel otěhotněla. A vlastně otěhotněla. No. To, že otěhotněla, je samozřejmě jeden fakt, ale ona ta situace se nějak vyvíjela. Víte o tom, jak se vyvíjela? No, samozřejmě mu už jemu došlo, že se toho dítěte musí zbavit, ale tak prostě vymyslel geniální plán. Plán. Já chápu, že se o tom mluví těžko, ale zkuste nám říct, jaký plán vymyslel, jak to všechno dopadlo. Já jsem žádný plán nevymyslel. Ne, tak to vymyslela asi Pavla, viď? Já jsem žádný plán nevymyslel. Prosím, popište nám to, co jste zjistil, pak se uvidí, čí to byl plán. Prostě tenhle génius někde našel, že to dítě by se dalo vypudit. Jakým způsobem? Že prý na to zabírá horká voda a červený víno. To je pravda. Tak prostě potkali. To je pravda. Jsme rádi, že jsme to z vašich úst slyšeli. Tak prostě potkali, až Simona s Renatou nebyli doma. A dali si do toho. Napustili Pavle vanu plnou horký vody, posadili dovnitř, nalili do ní 2 litry vína a pak jí prostě párkrát praštil do břicha. Aha. Takže se uchýlil k činu, který je, bych řekla, až zavržení hodný. Nicméně to, že spáchal tento čin, ještě neprokazuje, že je otcem toho dítěte. Vy jste se dozvěděl, že je otcem dítěte kdy, jak? To jsme se dozvěděli až mnohem později, co na Pavla to strašně zapírala, nechtěla říct. Tedy vaše dcera? Dcera, ano. Ona nejdřív povídala, že nikdo z nás měl v parku, potom si vymýšlela, že to byl spolužák a ten chluk kurák pak musel přestoupit na jednou školu, to úplně. Tak ještě, aby to takže ona ještě svoje. Kryla pana odpůrce. A nakonec jsme to z ní dostali, nakonec se přiznala, ale pořád trvá na tom, že to prase si kvůli ní rozvede, že bude s ní, že budou spolu mít děti. Protože ho opravdu strašně miluje. Nicméně vy byste rád získala obě dcery do své výhradní péče. Máte novou partnerku. Jste se svojí partnerkou schopni se v tuto dobu o obě dcery postarat? Souhlasí s tím vaše partnerka? Tak jsou to moje dcery a moje partnerka i já. My chtěli udělat prostě holky zase znovu šťastný, aby zapomněli na všechny ty věci, které se s nima děle, aby mohli být zase spokojení. Já vím, že holky svojí macechu moc nemusí, ale byli bychom oba strašně rádi, kdyby holky byly u nás. Hlavně tebe moc nemusí. Nicméně si myslím, že vaše zázemí bude pro ně minimálně bezpečné a že na nich nebude páchána žádná trestná činnost. Děkuji, já nemám na mého mandanta další otázky. Dobře, děkuji. Váš výslech skončil, můžete se posadit, pane navrhovateli. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává paní Jitku Cvikovou. Dobrý den, pane soudce. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem jmenuji Jitka Cviková a jsem sousedka tady pana
Odpůdce. Ovšem, vypovídáte ve prospěch pana navrhovatele, ano? Ano, samozřejmě. Pana navrhovatele znám velice dobře, ještě když bydlel v bytě s paní Simonou, než se rozvedli. No a pak se tam nastěhoval tady ten... Ani nemám pro něj pojmenování. No, jste u soudu, takže to je pro vás pan odpůrce, odpůrce, ano? Jste laskavě slušně, jo. No, jsi prostě nemožný. Ale ty se chováš slušně, vej celou dobu. Mě se na nic neptal. Postavte se laskavě, takže další 2500 korun. Opravdu se ovládejte a začněte se chovat slušně, ano? Mluvám se. Posaďte se. Tak, jak jste, paní svědkyně, zasvěcená do celé téhle kauzy, kterou tady dnes projednáváme? Víte, pane soudce, naše město je malé a jak už to bývá, tak se nic neututlá. A ať se snažíte, jak chcete, tak vždycky něco vyplave na povrch. A tenkrát, když k ním přijela záchranka... Vesnická drobna. Zmlkni. Když přijela záchranka a odvezli malou Pavlu do špitálu na dětskou gindu, tak mně to přišlo takový divný. No, ale nějak jsem tomu nevěnovala pozornost. Říkalo se ledacos. No a shodou náhod jsem mluvila se svojí sestřenicí, která pracuje na vedlejším oddělení ve špitále. No a ta mě řekla, o co se jedná, že jo? Paní svědkyně, jaký je váš vztah k matce obou dívek? Pane soudce, já jsem paní Simonu nikdy neměla ráda. Ona, když se rozvedla tady s panem navrhovatelem, tak za každou cenu si chtěla zřejmě něco dokázat a u nás to bylo jako důchodák. Střídali se u ní pánské návštěvy, jo, každou chvilku tam byl někdo jiný. Za každou cenu prostě chtěla asi chlapa, něco si chtěla dokázat, já nevím, nerozumím tomu. No a jak to dopadlo? Nakonec si přitáhla takovýhle uchyláka. Dobře, takže si přitáhla pana odpůrce. Promiňte, pane soudce, ale já jinak nemůžu. Budete muset, protože jste u soudu, ano, paní svědkyně? Já se omlouvám. Dobře, mně to prozatím stačí, vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, paní právní zástupkyně navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první, prosím, paní doktorko. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste uvedla, že se vám pan odpůrce od prvopočátku jaksi nepozdával, nelíbil, můžete nám říct proč? No víte, byl divnej. On teda byl usměvavý, byl milej, on rozdával úsměvy na všechny strany, jo, ale on byl takový jako mlsnej kocour, jo, tak divně koukal. Aha. A já prostě tyhle lidi poznám. Prostě byl falešnej. Věštině, jo? Sklapni. To je stichá, ani se vás nejde ptá. Byl prostě falešnej a ty jeho úsměvy, to nebylo od srdce, je to prostě křivák. Paní svědkyně, pamatujete si na dobu, kdy jeho současná manželka, tedy manželka pana odpůrce, odjela tedy do lázní a nechala dvě nezletilé dcery s ním společně v domácnosti? Pamatujete si na to? No, to si pamatuju velice dobře, protože my jsme se ten den vůbec nevyspali. Proč? No, protože si tam dělali nějaký mejdánek, že jo? Si tam, kdo si dělal mejdánek? Tady on, pan navrhovatel. A ty pan odpůrce? Teda se omlouvám, pan odpůrce a ty dvě holky, no. Nechali si přivést nějaké jídlo, pití, že jo? Svědkyně, jste si jistá tím, že ten mejdan provozoval nebo pořádal tady pan odpůrce? Ano, jsem si jistá, naprosto jsem si jistá, protože chodím každý večer venčit svýho psa. Ano. A když jsem šla kolem nich, tak v okna do kořán, hudba na plný pecky, všechno rozcapíno. A bába do okna a čumí. Ježišmarja, budeš už ticho. No, to je přesně. Můžete nám říct, co jste viděla? Přesto otevřené okno tady. Mě se teda o tom nechce moc mluvit, protože to je takový choulostný téma. Já tomu samozřejmě, paní svědkyně, rozumím, nicméně jsme u soudu a vy jste povinna vypovídat pravdu, tak ano, prosím, dobře, tak řekněte jistě nám, co jste viděla. No víte, viděla jsem ty dvě holky, ano, jak tancujou, jak hrajou takovou nechutný divadlo. No prostě na stole tancovali striptease a tamhle ten uchylák. Ještě jsi si je přitom natáčel. To chtěli oni, abych je natáčel, to pak chtěli holky, mě na telefonu. Pak se k ním přidal, holky ho začaly slíkat a on je ochmatával. Dobytek. Nic víc. Promiňte. Se, paní. Já se omlouvám, pane soudce. Hnusný. Odpovídejte pouze, paní doktorce, ano, nikoliv. Ano. Děkuji. Odpůrci. Předpokládám, že tento večírek trval asi i do pozdních hodin, když jste uvedla, že jste se nevyspali. V tom případě by mě zajímalo, zda dívky druhý den šly do školy, protože předpokládám, že musely být nevyspané. No, to jsem se sama divila, že po takovým noci holky šly do školy. Aha. My jezdíme stejným autobusem
ale řeknu vám teda, byl na ně zbožený pohled, protože byli zmuchlaný, unavený, malátný, kruhy pod očima, no prostě jako když jste po Majdanu. Bylo mě jich opravdu těch holek líto. Jasně, žal... vzorně se o ně stará. Závidí, to jsme závidí. Slyšeli. Co mám závidět, závidí, ty si... uchyláku jeden? Nebuď tichá, nikdo se nic neptal. Se vůbec nevyjadřuj. Přesně léčit. No, jasně. No, takže krom toho, že pan odpůrce pohlavně zneužil obě nezletilé dívky, tak ještě zanedbával péči o svěřené osoby. Tady myslím, že není potřeba dalších otázek. Děkuji. Přesně tak. Dobře. Děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky? Ano, mám, pane soudce. Prosím. Paní svědkyně, mě by zajímala jedna věc. Když jste v bytě mého mandanta děli tak hrozné věci, řekněme tedy hotové orgie, proč jste nějak nezasáhla? Proč jste třeba nezavolala policii? Víte, já jsem nechtěla zprvu dělat žádný rozruch, protože jsem věděla, že paní Simona se brzo vrátí a že si to s ní vyříká mezi čtyřma očima, co se tady prostě děje. A proč jste zvolila právě tuto variantu? Já si myslím, no, já se možná domnívám, že se v tuto chvíli možná stáváte spolupachatelkou trestného činu. To jako proč? To myslíte vážně? Ano, to myslím zcela vážně. To snad ne. Vy tady toho uchyláka odsoudíte. Ale co ty holky? Ty holky, ty si ponesou následky celým životem. Jak myslíte, že budou fungovat? Co se to není pravda? No, paní svědkyně, ze všech výpovědí, které tady dnes zazněly, je úplně jasné, že dívky se toho účastnily velmi aktivně. Sama jste řekla, že tancovali spolu na stole, takže myslím, že k tomu nebyly nijak nuceny. Co to melete? To jako chcete říct, že ty holky to dělají dobrovolně? Ano. Že za to můžou jenom ty holky? Já se pouze snažím říct, že to dívky dělali zcela dobrovolně. A námitka, vážený soude, i kdyby to dívky, nezletilé dívky, dělali dobrovolně a chtěli tím vyprovokovat pana odpůrce, to nijak neomlouvá jeho trestný čin. Já jsem myslím si, že pan odpůrce by si měl být vědom toho, že když mu zabrní, tak ho má vytáhnout. Neskutečný. Přesně tak. Vážená kolegyně, já chápu vaše rozhořčení, ale já jsem vůbec nic takového neřekla. Já chápu, že obhajujete někoho. Já se snažím říct to, že dívky se té aktivity účastnili zcela dobrovolně. A já znovu říkám, že to vašeho klienta neomlouvá. Já jsem taky nic takového neřekla. Tak já vás poprosím, paní doktorky, abyste se trošičku mírnili ve svých projevech. Vy se posaďte, paní doktorko, vy pokračujte. Omlouvám se. Děkuji. Já bych chtěla ještě doplnit, ano, že jsem to tenkrát nehlásila, protože jsem si myslela, že paní Simona tady toho zmetka vyrazí z bytu, z baráku, že vypadne a že se to tak nějak uklidní, no, že se to smete jakoby pod koberec. Já bych se sama do toho osobně nepouštěla, no. Dobře, paní svědkyně, když se manželka mého klienta tedy vrátila z těch lázní, hovořila jste s ní o té situaci, co jste tedy viděla a... tak dále. Samozřejmě, mluvila jsem s ní, jenomže paní Simona se mnou vyrazila dveře. Řvala na mě na celý barák, že jsem stará drbna. To no, je pravda, no. No, jistě. To je v pořádku, já myslím, že jste nám řekla to, co jste nám potřebovala sdělit a já nemám více otázek na svědkyni. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuju. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává paní Simonu Braunovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem tady manželka Tiborka, pana odpůrce teda, a bývalá manželka pana navrhovatele. Tak a také matka nezletilých dvojčat Pavly a Renaty. Ano, je to tak? Jo. Vás se celá tahle záležitost, celá tahle kauza samozřejmě bezprostředně týká, paní svědkyně. No tak bych se vás chtěl zeptat, co k tomu chcete říct vy osobně? Pane soudce, já bych hlavně chtěla říct, že prostě bychom se v tom měli přestat takhle patlat. Protože víte co, tak jako... Ježišmarja, je to život. Každý někdy udělá chybu. I ty, i vy, pane soudce, i já prostě, no a bohužel i ty, Borek, prostě, no. Tak Ježišmarja, tak se to stalo. Všechno už je to za náma, holky jsou v pohodě, život jde dál, ne? Tak Ježiši. Dobře, já se vás jenom zeptám, jestli tohle, co jste nám tady teď řekla, myslíte vážně, paní svědkyně? No, samozřejmě, že to myslím vážně. Jestli to považujete za chybu, tak... To mi připadá poněkud prapodivné. Jinak chování pana odpůrce já osobně
považuji za velice, ale opravdu velice nestandardní. Dopustil se trestného činu, vaše dcery pohlavně zneužil, přičemž jednu přivedl do jiného stavu a vlastně svým počínáním ji ohrozil na životě. Ježíš, to vám ale snad je jasné, ne? Ale ona si za to může sama, od začátku až do konce. Měla mi o tom říct, že je těhotná, tak jsme mohli něco vymyslet, ne? A co jste mohli vymyslet? Já nevím, no tak ježišmarja, no tak by to dítě donosila, třeba by ho porodila, by jsem se ho potom třeba adoptovala, nebo cokoliv prostě, no, něco by se vymyslelo. Takhle se akorát přivedla všechny do maléru, no. Přesně. Co by se vymyslelo? Ona se bála to prostě říct, no. No, co k tomu dodat? Mně to prozatím stačí, paní svědkyně. Byla jste předvolána, což je pochopitelné stranou pana odpůrce, paní právní zástupkyně odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy tedy také pohlížíte na celou kauzu tak, že váš manžel byl tedy k těm věcem, řekněme, vyprovokován. Rozumím tomu správně. No jistě, prosím vás, podívejte se na něj. Tiborek je prostě báječný, skvělý chlap, no. Je hodnej, milej, tak prostě jako se staral o ty holky, že jo, prostě holkám se stejskalo, já jsem tam nebyla, tak prostě je vzal k sobě, no a prostě se to trošku zvrtlo, no, ježiš. Já jsem se fotil hlavně kvůli tomu, když jdu na dlouhý cesty, že jo, tak abych prostě měl jako památku na něj. Holkám se stejskalo, ale prostě už jsme si to všechno vyříkali. Holky jsou v pohodě, jako já myslím, že prostě život jde dál, jako je to v klidu. Paní svědkyně, jaké panují vztahy tedy po tom všem, co se událo ve vaší rodině? No tak vztahy, no tak s tím Borkem, s tím jsme pořád jako zamilovaný. Prostě to jsme jako dva blázni a já myslím, že nás to i strašně stmelilo. My jsme si to vyříkali. No, a s Renčou, s dcerami? S Renčou, s tou jsme jako, myslím, kamarádky, ta je v pohodě. No a s Pavlou je to trošičku horší, no. Nevycházíte spolu, nebo jak to mám chápat? Ale nevycházíte, no já si myslím, že prostě ona se neumí smířit s některýma věcma, jo. Prostě ono jí to přejde, protože Tiborek je její první láska, no tak ježišmarja, ale ono to přejde. Tak to už stačí, ne? Ježiš. Prosím tě, co to tady meleš? Co tady meleš? Ty se chováš jako... Klidněte se, pane odpůrce, laskavě. Ty se chováš, jako kdyby byla zamilovaná do Pepíka ze 7B a ne do tvýho muže. Víš vůbec, co se stalo? Ona otěhotněla s tvým manželem. S chlapem, kterýho si jim přivedla jako náhradního tátu. Je ti to vůbec jasný? Víš, co se stalo? Je jí 13, otěhotněla, tamhle s tím chlapem. Jseš při smyslech? Jo, nebo jsem při smyslech. Ty jsi tady na mě řvát, prosím tě, samozřejmě, že jsem při smyslech. Jako to, co se stalo, tak se stalo i právě kvůli ním, že jo? Můžou si za to sami. Jasně. Ježíš, jsou prostě... To si říkáte matka? Jo, říkám si matka, přesně, do toho máte buchy, co mluvit. To teda mám prostě, co mluvit. Jsou, vypadají jak dospělí, mají prsa jako dospělí a klidně se před ním promenádujou nahatý, no tak kdo to kdy viděl? A co on pak s tím má dělat? Ježišmarja, je to jenom mužský. Pane no. Bože, všichni jste stejný. Kdyby jsi měl já bych teda na malou holku nešak, kdyby měla prsy jak Dolly Buster. Jo, ježiši, no tak teď jsi se ukázal teda. Víte, pane soudce, kolik já jsem u něj našla časopisů, těch porno časopisů, jasně. Dobře, máte ještě nějaké otázky, paní doktorko? Ne, nemám, děkuji. Já také děkuji, paní doktorko. Máte vy nějaké otázky na paní svědkyni, prosím? Jistě mám, ale ještě než položím první otázku paní svědkyni. Chtěla bych mé kolegyně říct, že smekám před její profesionalitou, protože ustát dnešní kauzu skutečně kolegyně klobouk dolů. Děkuji. Paní svědkyně, jak znáte svého současného manžela? No, znáte ho dobře? Samozřejmě, že ho znám dobře. Tak ano, co byste jako nám o něm řekla? Bydlíme spolu, že jo, vím, co rád jí, jaký se mu líbějí filmy, mm-hmm. že má rád třeba dva polštáře pod hlavou, prostě takhle bych klidně mohla pokračovat, no. Mm-hmm. A jedno šlápnutí vedle, no tak mm-hmm. A co víte o jeho rodině? O rodině, no, o rodině, ano. No tak Tiborek je chudinka sirotek. On, rodiče mu umřeli hodně brzo, aha. Musel se o sebe starat sám, proto taky ani nedostudoval žádnou školu, pane soudce, mm-hmm. protože od 17 let chodí do práce, no. Ano. Tak, ježiš, víte, čím se musel chudinka projít? Mm-hmm. A tady to vám řekl pan odpůrce? No, v novinách to asi nepsali. Jasně, ne. Ty mu to všechno věříš od slova, víš? Ježiš, a proč bych mu to neměla věřit, co? Když chodím do práce, všechno, vydělávám peníze, živím rodinu. Přesně tak, Tiborek. Prostě zlatý chlap. Ano, máte pravdu, o vašem Tiborkovi v novinách zatím ještě nepsali, ale buďte si jistá, že po dnešní kauze o něm psát budou, ale úplně v jiné souvislosti. Pan navrhovatel, na hlavní stránce tam.
No, to nemyslím. Víte, paní svědkyně, váš Tiborek, čili pan odpůrce, vůbec není sirotek. Má dokonce rodiče, stále žijící rodiče. Má také dokonce dva bratry a celá rodina se ho zřekla. A to právě kvůli tomu, jaký život vede tady pan odpůrce. To, co mi k tomu řeknete? To určitě není pravda. Tiborek říkal, že aha, je sirotek, takže prostě Tiborek je sirotek. Prostě. Tiborek říkal, no jasně. Ježíš Maria, a proč by mi to jinak říkal, ne? No víte, paní svědky, ona stokrát opakovaná lež se také stává pravdou, že? Mně je úplně jedno, čemu vy si budete věřit nebo nebudete věřit, ale fakta, která jsou prostě důležitá, hovoří naprosto jasně. Rodiče pana odpůrce stále žijí, jeho dva bratři také. Dokonce dalším faktem zůstává to, že podobný delikt, jaký způsobil nebo spáchal na dcerách mého mandata a konec konců na vašich dcerách, již pan odpůrce jednou spáchal. Bylo to v době, kdy dělal instruktora na letním dětském táboře a tam si vynutil, prosím pěkně, sex s 12-letou dívkou a za to byl také odsouzen na 5 let. 5 let strávil ve vězení, proto také nedostudoval. Slyšíš, je to normální prasák, žádnej sirotek. Ne, to určitě ne. Vy chcete Tiborka jenom pošpinit. Já to vím, prostě. Já ho nemusím pošpinovat. Víte, paní svědkyně, mě je líto, že tento fakt musím nyní vytáhnout, ale třeba vám konečně otevře oči z výpisu rejstříku trestu. Naprosto jasně vychází, že váš manžel byl za tento delikt již jednou odsouzen a odseděl si 5 let. Vážený soude, jsem si vědoma, že o tom jste seznámen. Nicméně přesto bych ráda krátkou cestou. Prosím, přistupte. Dokument založila do spisu. Děkuji. Děkuji. Chce protistrana nahlédnout? Ne, děkuji, vážený soude, já samozřejmě minulost mého klienta znám, děkuji. Ano. To není možný, Tiborku. Máte ještě nějaké? Ano, měla bych ještě další otázky. Paní svědkyně, vy jste se snažila po rozvodu s mým mandantem samozřejmě najít jakousi kompenzaci za jejich otce, najít si nového partnera. Nicméně uvědomujete si, že jste ke svým dcerám přivedla někoho, kdo miluje víc je než vás? Ne, to ne. To není určitě, to není pravda prostě. Tiborek je skvělej a rozhodně ne. Já jsem chtěl vyhradit to prostě, že on, žena odjela prostě do těch lázní, tak jsem chtěl prostě... Ano, žena odjela do vašich, žena odjela do lázní a vy jste chtěl souložit s jejich 13-letými dcerami, protože vám asi evidentně chyběl sex. Nicméně, kdybyste použil pornočasopisy jako můj mandant, za což byl tedy napaden svojí ženou, možná byste učinil lépe. Víte, paní svědkyně, mě je upřímně jedno, jestli váš vztah s panem odpůrcem bude dále pokračovat i za mřížemi, protože jsem si jistá, že za tento trestný čin bude po dnešním pojednávání odsouzen. Mně už záleží pouze na jedné věci, a to na té, aby dcery, nezletilé dcery vaše a mého mandanta byly svěřené do výhradní péče mého mandanta. A ke stejnému názoru se samozřejmě přiklání i sociální pracovnice Klára Janečková. Ráda bych nyní, pokud mohu, citovala zprávu sociální pracovnice. Cituji. Paní Janečková s nezletilými dívkami strávila mnoho hodin. Obě dívky si uvědomují závažnost celé situace. Nezletilá Renata by se ráda k otci v nejbližší době přestěhovala. Přítomnost odpůrce je jí krajně nepříjemná. Ráda by také změnila školu a chtěla by na celou věc co nejdříve zapomenout. Nezletilá Pavla prochází náročným obdobím, což je samozřejmě z deliktu, který spáchal pan odpůrce, pochopitelné. Je ve stálé péči dětského psychologa. Podle něj je velká šance, že se dívka brzy zotaví. Paní Janečková dále vyhodnotila pobyt u navrhovatele jako nejvýš vhodný s tím, že o obě dívky bude velmi dobře postaráno. Bytě navrhovatele mají velmi dobré zázemí, přičemž můj mandant i jeho partnerka jsou připraveni podat oběma dívkám pomocnou ruku a chtějí oběma dívkám pomoci překonat toto velmi nepříjemné období. Pobyt v současném prostředí považuje paní Janečková za krajně nevhodný, a to i s přihlédnutím k pravděpodobnému odsouzení pana odpůrce a dále také k očekávanému narození dítěte matce obou nezletilých. Tolik krátce ze zprávy paní Janečkové. Kompletní znění samozřejmě budete mít všechny strany k dispozici. Dobře, děkuji. Máte ještě nějaké otázky na paní svědkyni? Ne, v tuto chvíli již nemám. Dobře, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemáme. Vaše strana? Ne, nikoli nemáme. Dobře, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně, navrhovatele,
předneste prosím váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, já budu velmi stručná. Po tom, co zde dnes zaznělo a také s přihlédnutím k minulosti pana odpůrce, žádáme pro něj společně s mým mandantem co nejvyšší trest. Na naší žádosti o svěření obou nezletilých do péče pana navrhovatele trváme, neboť se domníváme, že je to v zájmu zdravého duševního i fyzického vývoje obou dívek. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, můj mandant se domnívá, že na celou záležitost je potřeba pohlížet z poněkud širšího hlediska. V mnoha ohledech byl můj mandant zneužit nezletilými dívkami, které se jeho pozornosti velmi důrazně dožadovaly. Je chybou mého mandanta, že se v určitých okamžicích nedokázal plně ovládnout. Je připravený na tom pracovat. Oběma nezletilým by chtěl být v budoucnu dobrým přítelem. Rád by byl i vzorným manželem své ženě a skvělým otcem svého budoucího potomka. Můj mandant věří, že soud přihlédne ke všem těmto zmíněným okolnostem a faktům, v což doufám i já, ale asi jinak než můj mandant. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy i nadále trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji. Posaďte se, pane odpůrce. Postavte se, vy s podaným návrhem nadále nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, děkuji, posaďte se. Soud nyní rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Tibor Braun, narozený 30.7.1985, je vinen ze spáchání trestného činu ublížení na zdraví, pohlavního zneužití, výroby dětské pornografie, zneužití dítěte k výrobě pornografie, ohrožování výchovy dítěte, podání alkoholu dítěti a odsuzuje se k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 5 let nepodmíněně. Tiboru Braunovi se ukládá povinnost zaplatit náhradu nemajetkové újmy ve výši 500 tisíc korun k rukám Jiřího Bureše. Rozsudek zdejšího soudu, spisová značka 33NC22/2015, se mění tak, že nezletilá Renata Burešová a nezletilá Pavla Burešová, obě narozené dne 24.3.2005, se svěřují do péče otce. Matka je povinna přispívat na výživu každé nezletilé měsíčně částkou ve výši 3000 korun, splatných k rukám otce vždy do každého 10. dne v měsíci předem. V průběhu řízení bylo prokázáno, že se odpůrce dopustil několika trestných činů, za kterého soud potrestal na horní hranici sazby úhrnným nepodmíněným trestem. O nemajetkové újmě rozhodl dle ustanovení paragrafu 43 odstavce 3 trestního řádu. Styk s nezletilými upravil změnou civilního rozsudku zdejšího soudu, což soud mohl provést v tomto případě i bez návrhu otce. Soud skončil, můžete odejít. Týden po skončení jednání se obě sestry, Renáta i Pavla, odstěhovali ke svému otci. Renáta se brzy aklimatizovala. Přestoupila na jinou školu, našla si nové kamarády a vše, co se odehrálo v bytě její matky, jako by tam zůstalo navždy zamčené. Pavla se vším smiřovala poněkud pomalej. Dlouho odmítala komunikovat s otcem i jeho přítelkyní. Tajně psala odpůrci milostné dopisy. Ovšem časem pochopila, že tudy cesta nevede. Matka obou dívek nakonec o miminko přišla. Vyčítala to všem kolem sebe, nejvíce svým dcerám a jejich otci. Svého muže pravidelně navštěvovala ve věznici. Ale nehynoucí láska k Tiborovi jí vydržela přesně rok.